Takže čau lidi, já vás vítám u nového videa a budeme hrát novou sérii Skyblock. Doufám, že se vám tohle video bude líbit. Tady to trošku skopem, aby jsme to tady měli rovný. Získáme z toho hlínu. Už mi tady padají saplingy. Takže kdyby tě tak teď máte stalo bych těmu sobě. A v každém ostrově bude nějaká ruda. Wow, zlato. To si tady necháme na jindy. Ale víš, že takovou části se ještě nemáš dostat. To musíš už dělat konosno na generátor. Teď nekoukej, no. Musím ty vysoký a nauč se nakládat s materiálem, jo. Tak a páš do prostoru. Ti sem dám tajné. Hej, myslíš, že chytne iron? Co? Myslíš, že chytne iron? A jedno nehodí. Já teď to našel na tu těžáku. Nededaj. Oh, A ten nevytěžíš těmhle pikeksem. To vytěžíš. A to zlato je tam, aby se tak tady jsem dám jeden tak tady bude tajná čestka, která bude v kterých hodně budou dobrý věci, ale bude ohraničena. A bude to hodně dlouho trvat, než se k ní dostaneš. Yes, už mám generátor. Jo. Tak. Takže, já jsem... Děláme si tohle, boom, Jo, ale nechtěl bys si říct odvůdce téhle mapy. boom, tak. Natěžíme nějaký cobblestone. Ty budeš mít docela hodně solidní věci. A samozřejmě bude to trvat, než se k tomu dostaneš. Tak. Děláme sleby. Boom. Ale ještě nakonec na druhý land. Wow, aby nám to ještě nechytlo to. A dávej si pozor, ať ti nic neschvatí tak, že? Už si můžeš koupit na druhý ostrov. Že tamhle taky Česka, ale ty nebudou tak dobrý. Tak. Teď můžeme v pohodě těžit. Ty bude třeba, co bys si chtěla jako na druhý let? Nevím. To se ti budou extrémně chodit. Tak já vám tady udělám krátký střih, až tady natěžíme nějaký cobblestone, tak tohle video prozatím střihne. Wow, koukejte lidi, máme tady gift s netherritem. Dobrý. Tak si to tady vytěžíme a střih pokračuje dál. Tak co ty na to? Vidíš, ti takhle pomáhám.
Můžu vytěžit ten netherite block s ironovým. Klidně to zkus. Ale klidně to půjde. Ne. Ty mogu to... Víš to furt. Ne! Jo, díky. No, počkej. Kolik máme třeba, tady dostavíme tuhle. A jde o, víš, že jsem ti tady něco dohnul. Oh, thanks. Já tě pomáhám, víš. Tak, No, a tady si to doničíme. ostatní Tak. A tady ti dám taky sol. A Tady ti dám taky střih sol. pokračuje. OK lidi, takže teď si jdeme udělat konečně už pec. A Ten netherite, ten byl jenom Česka, to je vše. vypečeme si tady, Něco chci dát. vypečeme si tady iron. Nevíš, čem jsou a já mám pro tebe spadnou zprávu. Nejsou saplingy na netherite výstavné. Ne. Ale neboj se, a to s tomu tě získat. Hej Maťo, a postavíš mi někdy ten... Co? Takže vezmeme tady tohle. Ty se můžeš dostat do Uděláme tohle, tak, teď si uděláme tak, tak a máme kovářský stůl. Ten si tady takhle položíme nad to a máme tohle hotový. Jo, tak tam se to A klidně si můžeme udělat, boom, boom, boom Ty jsi to nešuval v a té čestce. boom. Mně to nejde upgradeovat, jo, aha, teď si musíme udělat, To se dělá v netherite. oh dík. No, protože ne, jsi tak Musíme rozumná. vzít tohle, tohle, tohle. Teď vezmeme tohle, tohle. A ten musí být nepoužitý, Protože takže... ten ostrov nad tebou nebude ti to vadit. Ne. Takže lidi, zkoušíme tady nový ten table. Teď to upgradeneme. Lidi, konečně nám tady vyrost strom, já už jsem tady na něj čekala jakou dobu, ne, vzala jsem si bone mealy a vybone jsem to, takže tam omlouvám se. Rozkraftíme, boom, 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 boom. Uděláme styky, uděláme pickaxe, boom, boom, ten vylepšíme na... Proč nám to nejdu vylepšit? Zkusíme na netherite, který jeden mám. Boom. OK, jdeme zkusit ještě tohle. Udělal jsem si tady diamantovou pickaxku. Yes. Yes, lidi. Máme už netheriteový ty, takže to tady uklidím. Boom, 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 boom. Tady to tady všechno naházíme. Tohle si nechám, tohle tady nechám. A já jdu zase z vesela těšit a nahlásím se vám, až bude nějaký update. Takže tady zatím jsem chvilku farmila. Už mám netheriteový krumpáč.
Možná udělám něco příště, já nevím. Možná to brzo vyjde další Project Zoo a budeme, konečně tam dostavíme ten barák. Já jsem se rozhodla, že tam prostě postavím balkónek. Díky, že jste se dívali a počkat,